Ty vole, tata mě poslal do globusu, přijdu za půl hodiny. Kde jsi? Já jsem, ty vole, ty domácí práce mě jednou zabijou. Čau. Čau. Já to kašlu tu fyziku, což astronauti nějací, vole, já se to naučím zítra. Pepo, vstavej. Musíš se naučit tu fyziku, slibil jsi mi to. No. Kolik je hodin? 7. 20 nám jede autobus, musíš stavat, přeble se a naučit si tu fyziku. To mrdám dneska do školy, jak se ještě spal. Ta chlastačka mě jednou zabije. Dělej, rychle, vstavej, musíme do školy. Rychle. Jo, už jdu, vole, ne? Ty čo? Oh. Kurva, než se obleču, vole. Ještě ta skurvená fyzika, vole. To mrdám, vole. Stejně dneska odpadne. Jo, fyzika nám odpadla. Co to tam je, kurva? Co to tam je? Dej do pič, já ty hovna po tobě věčně oklízet nebudu.